Pamatujte, že domovy důchodců vznikly jako pomsta mladší generace za brzkou večerku v době dospívání. Doba, kdy se neustále pídili po tom, jak přišli na svět, nenávratně minula. A vy se stále ještě pídíte po tom, kamže chtějí večer jít? Tatko, kolik je hodin? 11:30. A když už se jim konečně z vašich spárů podaří vyprostit, telefonujete, jestli jsou v pořádku? Až přijedou, tato si tá. Mně se to nějak nezdá. Já mu zavolám. Nedělejte to. Popřejte jim, ať se mají hezky. Zapomeňte na existenci mobilních telefonů a najděte si s manželem jiné zájmy, než jsou vaše o hlavu větší děti. No halo, no tady maminka. No. No tak, kde seš? Nikde, já jenom sportuju. Teď už je 11:30, my se tady s tatínkem strachujeme, no. Prosím tě, okamžitě domů, ano? Jasně. No, tak přijď, no. Ahoj. No 11:30. Já se často setkávám s tím, že rodiče tím, jak jsou starostliví, někdy nedopřejí svým potomkům, dospívajícím, aby měli možnost také se pobavit, aby měli možnost si někam vyjít. Já si myslím, že by jim to mělo být i umožněno, ale zároveň bych asi požadoval něco jako zajištění bezpečnosti, aby prostě ty děti věděly, že rodič má o ně starost a že si chce zjistit, kam jde, s kým se tam bude stýkat a tak dále, aby vlastně bylo to dítě bezpečné, protože není tomu tak vždy. Máte dojem, že jim dáváte dostatek svobody? Když chtějí někam jet, tak mám strach. Nechápu to, ale pustím je. Nebo vzhledem k mému strachu je nechci pustit, protože mám obavy samozřejmě z drog, z různých návykových látek nebo z něčeho, do čeho by se mohli dostat. Takže chci, aby teda řekli, kam jdou a kdy přijdou. Ale stejně ten strach pořád je. Tak naše dcery byly vlastně od svojich 14 rokov v internáte, takže cez týždeň jsme ani nemali velkou šancu ich kontrolovat, až keď přišli na víkend domov. No ale tak ty otázky, také ty bežné, že kedy prídeš, keď odchádzali večer z domu, tak ty jsme kládli, takže obidve tomu predchádzali tým, že keď odchádzali, tak hovorili, neviem, kedy príde. Kontrolujete svoje adolescenty mobilním telefonem, když večer vyrazí za zábavou? Jenom když překročí domluvenou hodinu návratu, pokud nezavolá sám. Jinak ne. Je to chlap. Ten mobil sice pomáhá, ale i znervózňuje, že jo? Protože proč nezavolala, když měla, proč nenapsala zprávu, když měla, a pak zjistím, že teda jí mobil někdo polil pivem, nebo že jí ho někdo ukradl, tak také jsem o tom napsal fejetonek. Tak já si myslím, že by měla být i ustavená důvěra, ale vždycky to samozřejmě nejde. Někdy i ta kontrola je na místě, zejména tehdy, když se zjistí, že to dítě si vymýšlí, nebo ten dospívající. Takže tam si myslím, že i ta kontrola by mohla být i na místě, ale já bych to dělal tak, aby se ten dospívající o tom nedozvěděl. Ještě nejsou zodpovědní sami za sebe a je potřeba občas je kontrolovat. No, tak já ne. Myslím, vím, že jsem seděl ve Venuši kdysi a dívám se do zrcadla, tam bylo z toho zrcadla vidět celá místnost, tak kdo přichází a tak. A tak jsem byl lehce, jsem odpočíval, lehce jsem byl na takový ten režim jako utlumený lovec. A najednou tak jako mladí lidi a říkám, sakra, to je hezká holka. A ona to byla Kamila. A šla dolů po schodech. Tak já jsem šel po schodech, za chvilku jsem se šel taky, a Kamilka už tam měla vínečko. Kamilko, já mám kolu, tatínku, kolu mám. Tak jsem ani to víno nechopil, věděl jsem, že to je víno. Nebo ten můj synovec, rozumíš, Filip, ten se vrátil z Kanady po něžný revoluci a teď tam Mariánku sjížděl u nás v baráku a říkám, co to kouří? Ty, stříci, ta Sparta, to je úplně někdy voní jako marihuana, všiml si z toho? A říkám, no jo, ty vole, teď se odešel. A za 3 dny on mi říká, stříci, já to nemůžu vědět, že já jsem ti trošku lhal.
To byla opravdu, to nebyla Sparta. To byla marihuana. A ty myslíš, já to nepoznám, chlapče? Říkáš rodičům vždy pravdu o tom, kde se pozdě večer zdržuješ? Jsou rodiče moc přísní, co se týká večerních vycházek? Pravdu říkám, ale jsou i výjimky, kdy nemůžu říct pravdu. Ne, že bych dělal něco špatného, ale buď mi to přijde trapný před mamkou, anebo se to prostě neříká. Snažila jsem se vždycky říkat pravdu. Občas jsem teda pravdu neříkala. To jsme byli na diskotéce, já jsem říkala, že jsem u kamarádky. Ale rodiče nejsou v tomhle přísní, akorát teda jedině když je škola, to nechcou, abych nikde moc lítala po venku večer nebo po diskotékách. Kdo chce udržet dospívající děti doma, měl by vytvořit příjemnou domácí atmosféru a povolit ventilky pneumatik u auta.